Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu máme tady hru Czech Rám RP. A ještě k tomu, co vám chci říct, že teďka jak se žijete nemocně, tak jsem dal něco na shorts, takže jste to možná viděli. A dneska budeme policajti, takže jdeme na to. Tak, jsme tady. Jsme si policajní auto. Já se fakt omlouvám. Tohle video ještě dneska vyjde. A příští video budou čarodějnice, možná. Můžete řešit. Ještě budu natáčet, jak to pálej. Jako, nějak tak prostě. Vybral jsem si to správně. Za mě takový to rychlejší a je takový chytří. Slyšíte možná můj počítač, jak dělá tyhle ty zvuky. Jo, tohle dělá takovýhle ty. Takže jako nejsem z toho moc sice nadšený, no. Potom se nějak to. Teď se mi nějak stopí. Ale já. Tak. Pro další díl napište do komentářů, že chce další díl. Napiš do komentářů další díl a během třeba dne nebo během 2 dní uvidíš tam video. Tak neváhej a piš. Tak, takže no. Mohli bychom měřit rychlost nějakých aut. Co je to? Tak to máte říkat, co teďka před chvíli červenou, tak. No to byl on určitě. Musím počkat, no. Tak, zelenou už byla. Tak jenom. Budeme tady asi měřit. Jak nefunguje ten spray? Nevím proč. A tak funguje tady radar. Moje čip, to je takový. Co mám? No a když nevím, kolik to je povolená rychlost. Smíš
jsem nějak 30 nebo tak nějak, určitě 30. Tam vidím jaký auto. A asi pojedem. Ježišmarja. Pojedem si k hospodě. Devers. No. Jak teďka jsou hodně chřipkové epidemie, virózy. Takže tak, co chtěl říct, jestli držte, prostě byli moc nějaká. Nejsem jako postižený moc, ale jsem jako, že mám rýmu a zimnici, což je pravda. A tady je nějaký auto. Tam tady stojí. Že má zbraň nějakou se.
Ne, proč jako nepíšou. Ještě se napsal, asi nebude chatnout. Vypadá to, že asi ne. Jak teď mi fakt není nelíp, že tohle video si vidíte krátký, je prostě není mi prostě dobře, nevím, co bych povídal, ale dneska je v CBS 2 nějaký updater, se jdeme podívat. Nebo ne updater, ale je tam prostě jako nějaký server veteránů, jde na to, že je dveře veteránů. Se jdeme podívat. Třeba tady nic nebude už, no. Takže tak. A server to asi ne. A je to někdo. Nevypadá to, no. A jde na to, že někdo říká, že to prý na Discordu, ale to je i na tam velký server. Easy Borozy. 6 hráčů, 7. No, takže tak, no. Takže tady nic není už. Takže lidi, pokud vás zaujalo tohle video, budu rád, když tady napíšete jaký komentář, že chcete třeba další díl z Checkera MRP a like, odběr, zvoneček. Plánuju vlastně nějakou tu prozkoumávačku, ale v tom lese, jak jsem říkal. Teďka se nemocně, to prostě nejde. Ale možná by ta prozkoumávačka v lese mohla být nějak v čtvrtek, nevím. V sobotu to by to mohlo být, to možná budu doma. Takže lidi, pokud se vám líbilo tohle video, jak jsem říkal, takže mějte se hezky a těšte se na další video a čus.